bojích za svobodu padly v nejrůznějších válkách statisíce vojáků. Jejich památku každoročně připomíná Den válečných veteránů. Ten v Česku slavíme už téměř 20 let a třeba na náměstí Míru v Praze 2 se akce uskutečnila už po deváté. Jsem přesvědčený hluboce, že si musíme připomínat, jak ty lidi, jak ty veterány první světové války, druhé světové války, oběti komunismu i novodobí, ty, kteří za nás položili život na misích, ale i ty živí, kteří za nás bojují. Akce i letos přinesla návštěvníkům třeba ochutnávku z polní kuchyně, symbolické zatloukání křížů na počest padlých vojáků a nechyběla ani ukázka vojenské techniky. Nejznámější je bojové vozidlo pěchoty BVP-2, který tady vlastně představujeme z důvodu, že hodně válečných veteránů novodobých na něm sloužilo. Potom tu máme nový stroj Titus, řídící verzi pro jakoby palebné stanoviště. Máme z vojenského historického ústavu počený vozidlo Toyota Hilux. Je to vlastně přímo mašina, když to takhle řeknu, na kterou naši vojáci jezdí v Afghánistánu. Poznávacím znamením Dne válečných veteránů se stal květ vlčího máku, připomínající prolitou krev na bitevních polích. Dnes je navíc symbolem sbírky Vojenského fondu Solidarity. My tady vybíráme vlastně dobrovolný příspěvek. Tady se prezentuje odbor pro válečné veterány a vojenské hroby Ministerstva obrany. Vlastně tyto všechny peníze jdou k ním na účet a oni pomáhají vojákům, kteří se dostanou do obtížné situace finančně, ale hlavně zdravotně, nebo pomáhají i rodinám vojáků, kteří teda padli nebo zemřeli. A já si teda přeju, aby ty symbolické křížky, které tady máme, který vlastně poslední jsme tady dávali v roce 20, tak aby už žádný nepřibyl. Kristýna Svobodová, Televize Praha.